tlačítko signalizace. Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice Chrás u Plzně obec. Zastavíme. Mě bolí hlava nějak, když začíná normálně. Jsem chtěla Becherovku. No, s kolou, ale jo. To je jedno. Člověče,
A tak... No najednou to, protože já jsem si koupila modu a jsem se jí napila a toho bylo blbý teda, jo. Takže jsem to pěkně vyzvracela. Tak já jsem viděl nějakýho, nějakýho zahraničního asi turistu a to tam normálně pod schodu chcel normálně, ke stejně tam chodil lidi trikvíku a ten tam to chcával. No, tak to víš, tak to je normální. Tam mají ženský, ty jo. Ale tak se mě hezky, tak jo, no. Tak zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace.
Příští stanice Střapole. Zastavíme. Stanice Pšenice. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Pšenice. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Vážení cestující, tento vlak je bez průvodčího. Předem zakoupenou jízdenku označte v označovači nebo si jízdenku zakupte u jízdenkovém automatu. Příští stanice Pšenice. Zastavíme. Vážení cestující, tento vlak je bez průvodčího. Předem zakoupenou jízdenku označte v označovači nebo si jízdenku zakupte v jízdenkovém automatu. Thank you.
stanice Dolní Stupno. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Bezděkov u Radnic. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace.
Vážení cestující, tento vlak je bez průvodčího. Předem zakoupenou jízdenku označte v označovači nebo si jízdenku zakupte v jízdenkovém automatu. Vážení cestující, tento vlak je bez průvodčího. Předem zakoupenou jízdenku označte v označovači nebo si jízdenku zakupte v jízdenkovém automatu. Příští stanice Bezděkov u Radnic. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Vážení cestující, tento vlak je bez průvodčího. Předem zakoupenou jízdenku označte v označovači nebo si jízdenku zakupte v jízdenkovém automatu.
cestující. Tento vlak je bez průvodčího. Předem zakoupenou jízdenku označte v označovači nebo si jízdenku zakupte v jízdenkovém automatu.